INSPO opět na místě činu, tedy v Pražském kongresovém centru, kam se konference o technologiích pro lidi se specifickými potřebami vrátila po loňském online ročníku. Ten letošní byl už 21. Já si vzpomínám, když jsme byli v těch prvních ročnících, že tady byli 5 vystavovatelů, jo? A my jsme vystavovali třeba 10 pomůcek. A teďka, když se podíváte a rozhlédnete se po tom sále, tak je tady prostě 20, 30 stánků a všichni nabízí jako bezvadné věci a rád si to obejdu a rád se poučím zase, co je nového. Dopředu jde i aplikace Záchranka, která nedávno představila několik vylepšení ve spolupráci s horskou službou a ještě letos by vývojáři Záchranky rádi do jejího ovládání zapojili lidský hlas. Ve spolupráci s horskou službou jsme spustili nový modul Horská služba, který nabízí lavinovou předpověď, varování horské služby, nabízí ale také něco, čemu říkáme elektronická kniha tour a vycházek, kam se lidé můžou zapsat v případě, že chodí, že vyráží na nějakou túru, ať už v létě nebo v zimě, může napsat, kolik jich na tu túru jde, kdy se plánují vrátit a kterými body procházejí. A horská služba má tak informace, kde případně zahájit pátrací operaci. V tom roce 2020 jsme spustili za mě asi největší novinku po vzniku vůbec aplikace Záchranka, a to možnost přenášet obraz z místa události. Připravujeme ke spuštění funkci na ovládání hlasem. Myslíme, že toto pomůže lidem, kteří mají stíženou možnost ovládat aplikaci dotykem, ale i každému, kdo třeba spadne doma, nebude schopen se hýbat a bude moct asi takto na dálku přivolat pomoc v případě, že bude mít u sebe chytrý telefon. Lidský hlas ještě jednou, tentokrát ale automaticky převedený napsaný text. To už jsme u aplikace BE od Newton Technologies, kterou v Česku využívají i přední mediální domy, například pro titulkování videí a podcastů. Aplikace BE je webová aplikace, kde se snažíme, aby byla co nejjednodušší, převádí audio nebo audio ve videu na text, je přizpůsobená pro rychlou korekturu textu a exporty do titulků, nebo do Wordu, nebo do PDFka, ale umí spoustu dalších věcí. Umí přepisovat stream živého vysílání televizí například, nebo živé vysílání parlamentu. Umí, nebo máme napojený tu aplikaci napojenou na překlady, to znamená, ve chvíli, kdy to přepíšeme, opravíme, tak přes nějaký externí překladač umíme přeložit ten text a zase ho přes časové značky doplnit do originálního videa. No, nově připravujeme i aplikaci Voice, to znamená, že se přes mobil může mluvit na nějakých přednáškách a ten systém to bude přepisovat. Za pozornost stojí také aplikace Psaní hravě. Ta se věnuje zábavné výuce psaní všemi deseti a využívat ji mohou i lidé se zrakovým postižením. Aplikace je určená pro výuku psaní na klávesnici a my jsme ji vlastně nově zpřístupnili a adaptovali žákům nebo i dospělým uživatelům se zrakovým postižením. Realitou letošního INSPA byla také virtuální realita. Ta už se uplatňuje také v rehabilitaci a významně pomáhá pacientům i fyzioterapeutům. Jsou to vlastně rehabilitace na horní končetině a vlastně pomáhá to tomu pacientovi nebo tomu, kdo rehabilituje v tom, že vlastně procvičuje jak zápěstí, horní končetinu, to znamená vlastně celou tu řadu těch kloubů a svalů. A krom horních končetin je tam i speciální vlastně, řekněme, rehabilitace dokonce i pro vozíčkáře. Výhodou obrovskou je to, že standardní problém v rehabilitaci dost často je v tom, že nedostatek vlastně rehabilitačních pracovníků, případně rehabilitační pracovník je daleko vlastně od toho pacienta. To znamená, on může vlastně, pokud má tyto brýle a tyto rehabilitace vlastně nastaveny v těch brýlích, tak může rehabilitovat doma. Zpětně je možné vidět, jak ten člověk často rehabilitoval, které ty sekvence mu třeba šly hůř nebo lépe, a tím pádem vlastně čas od času je možné vlastně s tím rehabilitačním pracovníkem se domluvit třeba na další postupu. S pohybem souvisí další špičková technologie, kterou návštěvníkům konference přiblížil Jan Maleš ze společnosti Otobok. Myoelektrické protézy. Myoaktivita, myoprotéza se vlastně to je, ten název je daný z myoaktivity ze svalu. A myoaktivita svalu znamená minimální energetický napětí, který u svalu vzniká. Vlastně v momentě, kdy motorickém kortexu mozku vznikne představa pohybu, tak se skrz pyramidovou dráhu až ke svalu promítne ten pohyb a ten pohyb se promítne právě v tom minimálním energetickém napětí, který vlastně vyburcuje ten sval k té aktivitě, k té myoaktivitě, kterou my s ní máme.
Jak mohou lidé s postižením sluchu, řeči nebo hlasu jednoduše a pohodlně komunikovat s úřady, lékaři nebo třeba s bankami, ukázali tvůrci portálu ECOS, za kterým stojí společnost Transcript Online. Webový portál ECOS, tedy elektronická komunikace osob se sluchovým postižením, je komunikační a informační portál, který slouží osobám se sluchovým postižením k telefonní komunikaci s podporou online přepisu řeči volané strany. Portál ECOS vznikl díky neziskové organizaci Orby Pontes a právě neziskovky měly opět v Kongresovém centru v Praze silné zastoupení. Silnou podporu pak konferenci INSPO i vývoji technologií pro lidi se specifickými potřebami poskytuje dlouhodobý generální partner INSPA, nadace Vodafone. Nadace Vodafone je tady už 15 let a jejím posláním je právě podpora technologií nebo technologických inovací, které zlepšují život. Takže za nás není logičtější spojení než nadace Vodafone a konference INSPO. Chybět na INSPO nemohlo tradiční vyhlášení výsledků soutěže ČSOB Internet a můj handicap. Klání, do kterého se zapojují autorky a autoři se zdravotním postižením využívající blogy, videa, podcasty a jiné komunikační nástroje na webu, vyhrál Ladislav Kratochvíl. A to nejlepší nakonec. Velké díky a velká poklona panu Jaroslavu Vintrovi, duchovnímu otci INSPA, který se po 20 letech pořádání konference rozhodl předat organizační otěže středisku Teiresias. Takové bylo INSPO 2021.